Television. Bocek. Pane Evžen Boček je, teď nevím, či mám začít, kastelán anebo spisovatel? No tak jako, když to vezmu na čas, tak určitě kastelán. Spisovatel maximálně jako 2 hodiny denně, jestli se tomu vůbec dá říct spisovatelství, to já píšu. No, nevím, ale každopádně jste už napsal 6. knihu o aristokratce, někteří z vás určitě četli. No a když ne, tak to přečtěte, je to už 6. kniha. Aristokratka pod palbou lásky? Jo, tak se to jmenuje, no je to, jo, tam, je to tam napsaný, jo. Ano, ano, 6. A vy říkáte, že poslední? No je to ukončení té série, jo. Na sebe je tam napsaný konec. V těch předchozích knížkách bylo vždycky napsaný aristokratka se vrátí v díle třeba Vlna zločinnosti na zámku Kostka, tak jak vždycky končívá James Bond. Ano. Ale teď už je tam napsaný, když si to nalistujete. Už tam jedu. Konec. Je tam napsaný konec, takže ta série končí. Poslední zápis je 5. prosince 1997. Nekecá. A co budete dělat dál? No, já doufám, že furt toho kastelána i potom to pořadu, jako jo. No dobře, ale psaním. Něco. No tak jako něco. Teďka dělám... Nebudu říkat to škaredý anglický slovo, ten prequel, ano. Ale nultý díl, na kterým teďka dělám, píšu ho po ránu, což je vlastně díl, který předchází celé té sérii jako a bude se odehrávat v 80. letech. Tak tím se teďko bavíte? Tím se teďko bavím. Pokud nemáte plný zámek návštěvníků? To já jako nepíšu přes den, to nejde, tam je řev prostě. A to já píšu, já stávám brzo, prostě ve 4 ráno, taky starší člověk a všechno a musím tak do těch maximálně 6:30 prostě píšu a pak už je hrůza teda. Bohužel v létě ani to nejde, protože zahradníci... chodí na 5, když je horko, nebo na 4:30 a už prostě sečou a vrčí a mě strašně to znervózňuje. Jako tak, ten zvuk? Ten zvuk, jako ne, že to dělají, jako jo, kdyby to dělali kosama, tak je to dobrý, jako, ale nesmíli by toho zpívat, jako jo, ale prostě všechny zvuky mě dělají zle, nemůžu se soustředit, musím mít absolutní ticho. Jako úplně ticho? Úplně, úplně ticho. Jako... Jak si děláte kafe? Jak jako? No, třeba kávovar dělá strašný kraval. Ale já nemám kávovar. Nemáte, pardon. Já mám prostě tu konvicu. No. Prostě já si dělám jenom to a tu mám ještě v jiné místnosti, tak já neslyším ani ten zvuk toho, jak to začíná vřít, jako jo, takže ticho. No, ale potom bohužel už, je bohužel ne, teď jsem porušil nějakou směrnici o vnější komunikaci. Pak přijdou to, když tak vystřihnete. A pak přijdou návštěvníci. Pak přijdou návštěvníci, ne. Pak přijdou návštěvníci, jo. A už nepíšu, ne, ne, už to nejde. Už je tam hodně křiku, jo. Takže vy si potrpíte takhle strašně na ticho. Mimochodem, no, při tom psaní, no. A já jsem si vzpomněl, nehrával vy jste kdysi v moravské Big Beatové kapele? To si děláte srandu, jak to víte, ale... Kapela Chrousty. To není možný, ale... To je legenda do dneška, nejenom na Moravě. Fakt, jako kde na to chodíte, na takové informace? Jako... Byl jsem na Moravě 2x ve sklepě. No jste hrávali, že jste... No jasně. Jste dělal Big Beat. No já jsem dělal Big Beat, no. A od té doby prostě potřebuji asi ticho, jako jo. Ale... Ale psalo jako už, to byly vaše texty. To byly texty, ty, co jsou právě v té knížce, který tam... Hraje ten zahradník, který zároveň umí hrát na klavír, já jsem teda hrál na kytaru, tak to jsou ty písničky té kapely prostě, který jsem použil už v tom prvním díle a teď jsou některý v tom posledním, ale teda já jsem z vás úplně v šoku, jako, jak jste na to došli. Kdo by neznal Chrousty? A pokud ne, tak si to dohledete. Co? To nikde už doufám není, jako jo. Jak, já přemýšlím, to... jak byl ten text s těma Chroustama.
rousty někam vlezou. Jak to bylo? Ne, u nás to byla takový frk prostě z nějaký 16-17 let u nás na zahradě a máme chrousty a já už si to sám nepamatuju. Já jsou jich spousty. Ne, to bylo mnohem rafinovanější. Vy to tady dneska dáte dohromady text? Ne, tam je ten písek v Ledvinách, ten si ještě pamatuju, jako jo, celou tu písničku, ale... A toho jste tedy zanechal takhle muziky, abyste se mohl věnovat? Ne, to nebylo jako, abych se mohl něčemu jinému věnovat. Prostě to tak, jak si odumřelo, to je strašně nahlas, jako všechno. Ten Big Beat, jako jo, a to tak, jak si vyšumělo a konec, no. Byl někdy. S hudbou, s uměním. A na sport to taky nevy... S uměním, jako. Chrousty, písek v Ledvinách, já to vidím nadějně. Brněnská avantgarda, ale... No taky vy jste měl našlápnuto ke sportovní kariéře. Tak to zase, jako, to ne. Jak ne? Jste hrál fotbal za Kyjov. No, počkejte, ale Kyjov není Sparta nebo Slavia, jako jo. To je prostě Kyjov, jako, je pravda. To chápu, je pravda, že tehdy hrál divizi, dnes už snad hraje okresní přebor. Dokonce je o třídu níž než Milotice, což je úplně, jako, bizarní. No dobře, za Kyjov. Řekne se, že jste hrál jenom za Kyjov, ale s kým jste hrál? Jako, jak to myslíte, s kým? Jako, bylo dalších 10 kluků, každý se mnou hrál. A vy jste hrál s Vratislavem Mlynářem? Je! Yeah. Už tehdy nepřihrával. To není možný, ale jak, kde na to chodíte? Ale je to teda pravda. Já jsem koukal do spisu. A jaký on byl spoluhráč? Já už si to moc nepamatuju. Ale tak je to chcete mít na hradě dobrý. Je to 40 roků, no tak jako... tak dobře, tak byl rychlejší a lepší, no. A myslím, že hrál levý křídlo, jako on měl... Přihrával? Dneska je v tom dobrý, tu a tam někomu něco přihrát. Víte co, já si to fakt nepamatuju, jako a to teď nekecám, jako jo. Tak já nevím vlastně ani, co jsem hrál, jako já jsem tam byl nějaký bludný libero, jako, nebo něco takového, ale fakt nevím, ale byl takový, jako, myslím, že byl takový průrazný. To je takový možná dojem můj, jako jo, když se teď ptáte, když si to vybavuju, jako jo. A já, když jako on se stal, tehdy ještě nebyl kancléřem, jako jo, ale když se stal, tak jako já jsem, mě to ani nenapadlo, že to je on. Až to mě potom někdo řekl, že to je on. Jo, já jsem to nevěděl, jako jo. A pak jsem si to vzpomněl, jo, Vraťa. Teda tady v Praze se říká Vráťa, jo, ale u nás je to furt Vraťa. Takže jo, no, ale pojďme někam jinam, pojďme dál. No, takže on se z toho Kyjova vydal za tu kariéru kancléře vy Kastelána. A vás toho, k tomu kastelánství zavedlo co? Vy jste učil? Já jsem rok učil... Tam byl kramál ve třídě, ne? Prosím? Tam byl hluk ve třídě, ne, když jste učil. Ale ne, to ne. Tak já jsem to chtěl, dělat... Asi jo. Ale já jsem to chtěl dělat už jako na vysoké škole. Už jsem se chodil ptát, jako jsem studoval ještě... Před rokem 89, tak jsem se chodil ptat na tehdejší krajské středisko památkové péče a ochrany přírody. Tak průběžně, jestli by někde nebylo... Nějaký zámek, jako, nebo hrát a jako... No, mě řekli, jo, zapíšeme si vás. Samozřejmě si mě nikam nezapsali, jako nikoho si nikam nezapíšou. Ale potom jsem rok učil teda v Hodoníně na základní škole a pak se vypsal konkurs do Milotic z hodou okolností, abych šel kamkoliv. No jasně. V té době, teď už by mě tam nikdo nedostal z těch Milotic, jako jo. Ale v té době bych šel kamkoliv prostě idealisticky jaksi. Ale zrovna v těch Miloticích, protože já jsem z Kyjova, manželka je z Milotic, protože Kastelán šel do důchodu tehdejší, tak prostě jsem se přihlásil do toho konkurzu a prostě mě vybrali. Ale já nevím proč, neptejte se. A já jsem se taky neptal potom, proč mě vybrali, jako jo. Ale děláte to už nějakou dobu. Dělám to, no, tak 30 roků, no. No, to je hezký. Taky jste už o tom napsal knížku, ta vaše prvotina vlastně byla Deník Kastelána. Ale to není... Tu jste hrdě napsal pod pseudonymem. Jasně, přesně, tu jsem hrdě napsal pod pseudonymem, jako jo. Proč? No, já vlastně asi abych se vyhl takovým okamžikům Megetéť, jako. Proč jste v tom případě první aristokratku taky nevydal pod pseudonymem?
Ne, protože nakladatel už mě ho nedovolil. Ten pseudonym? Ten pseudonym. Proč? Už chtěl, abyste byl slavný. Ne, no ne, to nebylo, že by ta aristokratka vyšla druhý den, to nemáte jak... Vy to znáte, prostě v parádě jako vyletí písnička a třetí den už je číslo jedna, jako. To trvalo rok, jako. Než to koupili všichni vaši kamarádi. Ne, ti to koupili hned na začátku, protože já jsem udělal hnedka akci. Všem jsem napsal, a některý lidi jsem neviděl už 30 let, aby si koupili knížku, ať se to trošku pohne. Tam jich bylo, já nevím, asi, to bylo asi 1500 náklad. A tak všem jsem prostě, jsem zháněl kontakty prostě i na lidi ze školky, jako jo. A aby si to koupili, ať prostě není zlé. A... Pardon, ale vy jste neměl nějakého třeba movitějšího spolužáka? Ale měl, vy už to víte, jasně. Tak měl, mám prostě jednoho... No ne, že obvolat 1500 kamarádů a spolužáků... Ale jednomu jsem tak prostě řekl, tak my jsme se prostě... Mám jednoho takového zazobaného spolužáka z Gimplu a já mu říkám, prosím tě, jako já mám teďka knížku. Já potřebuji, aby si koupil aspoň 100 výtisků, to pro tebe nic není. A on jich koupil 200, jako. Fakt, on koupil z 15 tisíc. Tak větší firma. 200, no, byla, no. No a já jsem pak dva dny u něho ve firmě dostal takový seznam zaměstnanců a klientů a dva dny jsem tam psal věnování. ale to bylo dobrý, jako mě to těšilo. Mě to těšilo a říkám, jo, to je prostě, všichni byli, ale tak jako rok to trvalo, než se to... To rozjelo, to se až tím druhým dílem teda rozjelo jako celý. To už potom byly ty náklady jako obrovský, že jsem jenom zíral. Jako, to jste nemohl zavolat svýmu spoluhráči z kyjovského týmu? No já mám pocit, že a co by udělal? Jako? Koupil bych 500. Že bych koupil jako prostě nahrát nebo nějakou, třeba. Nebo nějakou akci boček do každé rodiny. Ano. Jako, jo? Jak bylo Jirásek do každé rodiny. Jako, jo? Ne, tak to asi myslím, že on tehdy ještě nebyl. To on tehdy ještě nebyl, můj spoluhráč ještě tehdy nebyl na Hradě. To bylo 2012. No. To, myslíte, že už to bylo? Já nevím. To už by tam mohl být. No, ale to jsem asi nevěděl. Neměl jste číslo, chápu. Jo. No, ale takže jste vyprodal těch, kolik byl ten první náklad? Tak 1500, pak se dělal nějaký dotisk. A Renus to byl bestseller? A až za rok. A opravdu až za rok, ano. Až se vydával druhý díl, tak najednou se to prostě jakýmsi záhadným způsobem zafungovala ta... Já nevím, Šeptanda nebo Facebook říkají, jako jo. To je to tež. Jo, no, v podstatě za nás to byla Šeptanda. Ano, dneska to je Facebook. Facebook. A potom tam šli prostě, já jsem jenom jako zíral. Jako jo, protože to jako, děláme další dotisk, 40 tisíc, 50 tisíc. Říkám, jejda. Já říkám, mám tolik příbuzných, já už nemám, jako jo. Ani známých, jako já už nevím, kde bych to doloval, ale ne, prostě... A už, no, a je to tak, no. Takže... Ale jste jenom nekoukal, jste i psal další díly, druhý, třetí. No, to tak jasně. Já jsem nekoukal, já jsem se díval, když tak, jako jo. Ale my na Moravě nekoukáme. Ano. Ale... Z Moravy to byla dneska chyba. Psal jste. Psal jsem dál, jako tak, jako si svým tempem, jako v klidu. Takže nakonec z toho vzniklo prostě 5 dílů. Teď je teda ten 6. závěrečný, konec, hotovo, jo. Ale, no, že skončila ta série, aspoň já si to v této chvíli myslím, jako jo. Že už dál v tom pokračovat nebudu. Jo, třeba mě za pár let dojdou peníze. A skřísím to nějak, jako jo. Ale teďka si myslím, že ne. Teď si myslím, že to nebude. Že nedojdou. Ne, ty dojdou velice rychle, to jako, nebojte se, to je... Jste ženatej? No jo, tak to. No taky, ale platím daně. Platíte tady taky daně v Praze, nebo ne? No jak kdo? Jo, tak já je platím jak mourovatý, jako, jo. Tak to možná i za některý Pražáky, ale... No ale, ne, když jsme u těch měsíc... Ale ten Aristokratka byla taky sfilmovaná. Velký úspěch to byl v kinech. Jo. Jste neslyšel? Slyšel, no tak jako... Mně takové věci říkat, jako když jsem se na tom jakýmsi způsobem podílel, mě to smrdí samochválou. I když je pravda, že na tomto jsem se nepodílel vůbec, jako jo. Akorát, že se to točilo u nás na zámku, teda. V Milotici. Hrozný, ne, filmaři na zámku?
filmování je hrozný, já to ano, nenávidím. Jako, hlučný. Jo. To ne, ale přitom jako ti lidi jsou všichni strašně příjemní a tento štáb byl taky velice příjemný, milý, všichni hodní, Eliška Balcerová, až submisivní vůči mně, jako jo. A o to je prostě paradoxnější, že ten akt potom já nenávidím, jako toho filmování. Jo, protože oni vám zaberou všechno, tady nemusím asi říkat, že vy jste na druhé straně, ale barikády. Ale strašný bordel dělá. No, strašný bordel taky, jako jo, ale vůbec, že všechno zaberou a mě, jak už v mým věku, já už mám prostě svoje rituály, prostě jo, tak je všechno, najednou nemáte svůj kancelář, jako chcete se podívat na nějaký blbý mail a musíte se prodrat nějakou kostýmérnou kabátama, nebo já nevím. Jako jo, teď jako to, co mám svou takovou pracovnu, takový budoár, tak to mě prostě zabrala ta Eliška s Táňou Líkovou, tak jako, co jsem měl dělat? Jako nemohl jsem říct, běžte do stolárny a vám tam dám přímo to, jako jo, a tam seďte, jo, tak já jsem tam byl jak bludný Holanďan, jako a teďka nás to čeká zas v dubnu, jako. Další díl se bude točit v dubnu. Já už si teďka na to prostě psychicky připravuju, prostě. Nech jste jich na mě napsat tolik možná těch dílů, no. Ale pozor, jste se tam i zahrál vlastně. No to si, jo, já jsem tam přešel na nádvoří. Ten záběr. No ale na vlastním zámku. No, ne, to je státní zámek. To, kdybych řekl na vlastním zámku, tak mám padáka ještě, než bych vyšel z toho divadla. Slyšela to generálně. To je státní zámek. Ano. Já jsem na tom státním zámku, kde teda dělám kastelána, tak prostě přešel to nádvoří. Oni mě zlomili, jo. Ten záběr, nebo ta scéna, nebo jak to mám říct, trval asi tak 5 vteřin, díl ne. Musel jsem to dělat na 8x, jako jo. Já říkám, jak to někdo může... A ten nebyl režisér. Ne, jak to, ale proč to, jak to někdo může vydržet, ti herci, jako jo. Jako mě, kdyby tak někdo komandoval, jako doleva, doprava, doleva, špatně, teď jdete špatně. Jo, takže, ale to jsem šel ještě s tím jedním z těch producentů, takže... Ale tak ten asi trošku věděl víc prostě, ale já jsem byl... A to pojďme o toho pryč. Já to filmování, já se toho děsím, jako fakt to bude hrůza. No ale v titulcích jste byl napsaný, že jste si tam zahrál. Zahrál, no. Tak nebyla to malá role, no. Mimochodem, furt prostě... Jak se vám ten film líbil? A jo, líbil, ale já jsem se zeptal na názor své manželky a ta řekla, že se mě líbil, jako jo. Já se totiž musím ptát na všechno, na svoje názory se musím ptát vlastní manželky, jako jo. Jakým na to mám názor. Líbilo se ti to. Líbilo se ti to. Cokoliv, jako jo. Ty máte krásný vztah s manželkou. No nádherný. Nádherný. Ona je strážce karty kreditní. Tak byl v Krotitelích duchu ten strážce brány. Ano. Tak ona... Tak ona je strážce karty. Platební brány. Ona má platební brány, jako jo. To je právě jeden z těch problémů, jako, který jsme si dosud nevyřešili úplně, jako. A řekl jste, že to je poslední kniha, jo? No řekl, no, ale a? Jako ona to ví, jo. Ale jako dobrý, tak jako já říkám, prosím tě, jenom mě tam nech aspoň na to sociální a zdravotní, na ty daně, na ty finance. Nebo pro mě, prostě mně se stala taková věc. Postupem doby, když jste zaměstnanec, jste někdo zaměstnanci, tak to neřešíte žádný daně. To za vás řeší ten zaměstnavatel. Vy dostanete výplatní pásku, v které se stejně nevyznáte většinou. Aspoň, ne, my se v ní vyznáme na památkovém ústavu. Ale a neřešíte nic, ale teďka, když jste tady, jako já nevím, jak to máte vy, jestli jste OSVČ nebo smlouva o dílo, já to mám smlouvu o dílo, tak najednou prostě, a když toho je moc, tak najednou začnete platit všechny ty a já jsem najednou začal prostě mít strach, že něco špatně zaplatím nebo nedoplatím. Já jsem samozřejmě mám na to jako účetní firmu, protože to se ani prase nevyzná. Oni mě uklidňujou, nebojte se, všecko je v pořádku, platíte. Jako jo. Platím všechno. Všechno platíte, jak máte, oni vždycky pošlou. Befel, co mám zaplatit a tak. Ale stejně, protože já už jsem to viděl párkrát v televizi, jak se na to skoro nedívám a kdykoliv se podívám,
Tak prostě nějaký to komando v těch kuklách. Prostě. Někomu vyráží ty dveře tím beranem a pak ho vlečou ven ráno v pyžamu, jako jo. Prostě a hotovo, protože něco nezaplatil nebo něco takového. Jako, ale já vím, že to teď vypadá divně, jako nějaká póza, ale já to fakt mám a já jsem se s tím vypořádal tady právě v tomto díle, kde mám zásah těch kukláčů. Já jsem to prostě musel ze sebe dostat, jako jo, že jak naběhnou ti kukláči, jako jo, a teď vás vyvlečou ven a teď z jakýchsi záhadných důvodů jsou toho všechny televize a Večer TV zprávách, jako jo, jako chudáka vlečou, prostě nestačí si vzít ani kartáček na zuby, jako jo, tak z toho já jsem měl prostě, z toho já mám, to je takové moje obsese, jako. Takže manželka ví, že musí nechat nějaký peníze. Nějaký peníze tam prostě musí nechat, jako jo. Ještě k ty aristokratce, to muselo... Ta kniha je strašně populární, takže když za vámi dneska jezdí na zámek a se chtějí... Teď vy tam třeba návštěvníky láskyplně nazýváte muflony. Ale to já jsem, to jsem nevymyslel. To termín, ne, ten termín už existoval, že já jsem v 92. nastupoval, to bylo všeobecný, jako jo. Jakože se říkalo návštěvníku mufloni, jo, to tak prostě bylo. Jasně, tak někde jsem četla, nevím, jestli je to pravda, že v Čechách se prý říkalo sarančata, jo, ale... Na Moravě se prostě říkal návštěvníku mufloni. Jo, to jako bylo řečeno muflo, já jsem nevěděl, co to je. Ale my to teda musím říct, paní generální ředitelko, my to nepoužíváme. My říkáme návštěvníci, nebo lidi. Jako v nejhorším to nazvete i lidma. Jo, takže to tam prostě je ten termín, ale... Ono se to najednou začalo zase znova, takže mě když ti návštěvníci, čtenáři teď vlastně, čtenáři a čtenářky, když mě píšou, tak jako se schválně jako říkají, já jsem muflonka, nebo když píše z Čech, tak já jsem muflonka, jako jo. Ano. A chtěla bych si nechat podepsat od vás knížku a budete tam a tak. Jako jo, takže oni, jako je to neuráží, jako tak, zatím jsem měl ten pocit, jako nikoho to zatím neurazilo. No ne, ale jste říkal, že 97% návštěvníků vašeho zámku jsou slušní lidi, zvídaví a tak dále, ale pak jsou tam ty 3% debilů a těmi se vy inspirujete. No, já jsem to, vy jste si snad přečetl všechno, kdy jste si to vyhledal, ale musím teda říct, že naši průvodci to taky někde četli, tento rozhovor, nevím, kde byl, novinách. A oni v nějakých novinách. A oni říkali, že těch debilů je teda mnohem větší procento. Akorát se nemohli zhodnout, jak velký, jako jo. Jo. A z těch vy si berete příklad. No ne, ale tak, ale ty postavy, které tam popisujete, tak to jsou kde předobrazy? Asi je tam spousta lidí hledá, ne? Když přijedou mufloni k vám na zámek. Jako hledají. Já se už snažím jako moc nevycházet, když jsou tam. Ale lidi, ale jako ptají se, mně se to potom donese, jako od průvodců, že se ptají prostě, kdo je kdo a uklizečka, jako jestli naše nasává a tak, jako jo, a nevíme si, já jsem takový, jak je tam mizantrop, který nenávidí prostě lidi. A to jste vy? No ne, to neblbníte. To tak nemůžem říct, jako, aha, ne, tak. Že já nenávidím lidi. Jako, já je miluju, ale platonicky, pravda, ty návštěvníky. Tak nějak jako na dálku, jako, jo, když se... Na velkou dálku. Když se přiblížíme, tak ta láska rychle vyprchá. Jako. Tak co tam hledají nejčastěji? Já vím, že v té knize třeba co Himmlerovo apartmá. Himmlerovo apartmá, no. To se tam hledá často. To jako se ptají, ale oni jsou spokojeni, protože nám po těch filmařích tam zůstala ta kuchyň, což je v podstatě v té knížce, kdo ji četl, a kdo ne, tak doufám, že si přečte, nebo aspoň koupí. Čisto nevím. Čisto nemusí. Skončí to, jako má to konec. Jo, jo. A tak je tam ta kuchyň, to je ústřední, kde se odehrává spousta těch věcí na té kostce fiktivní. Tak to, když točili ten první díl, tak my jsme tu kuchyň tam prostě nechali, jako tak, jak oni vymalovali a nechali nám tam spoustu věcí, které tam udělali. Jinak to jsou velcí kouzelníci, jako ta stavba filmová, jako jo. To tak manželka rozhodla, to se tak nechá, i památkaři říkali, ale to by se mělo vrátit. Ne, to se tam nechá. Takže
Takže vy a památkáři posloucháte vaši ženu. Všichni, ona nás tam teda honí všechny jak zdutý kozy, jako je na tom zámku. Všechny, fakt, jako to jako ráno, to, jako, to se jenom orosíte, jako, to byste se fakt jako orosil. Když slyšíte to, jak ona to tam rozděluje, jako jo. Jo. No na někoho křičí po ránu papoušek, jako manželka. Ale tak ona nekřičí, to zase ne, že by křičela, ale ona mluví na hlas jako a rozdává úkoly, jako jo. Jo. Mě moc ne, teda, ale... Dobře, vy jste někde zalezli. Takže Himmlerov apartmá... No tak já jsem nejde. Hlavně i nadřízený, jako jo, takže... A ví to? No, já mám pocit, jako že ne, protože po mně taky chce spoustu věcí, jako jo. Jo, co třeba? Třeba bych se každý den sprchoval, jako. Jak jste se dostali v té debatě už daleko? No, tak... Zatím tak, že já zalezu do koupelky, pustím sprchu a sednu si na vanu a dělám tak jako ve vaně. Vlastně sedím na té vaně a chvilku to tak dělám, no. Tak teď už vím, že jsem to asi... Že už nebude chodit kontrolovat, ale... Taky mám strach, že od dneška se budete muset sprchovat. Jo, ale já jsem, jako než jsem jel, tak jsem se to jako vysprchoval, jako. A to ne, že by mě to poručila, to je jako vlastní... Iniciativa. Iniciativa, jako jo. Takže, tak, no. Jo. Takže na zámcích máte veselo. Mimochodem, na takhle, vy už byste dneska mohli být profesionální spisovatel, ne? Knihy vydělávají, manželka je spokojená. Jo, ale ono vydělat hodně peněz a mít hodně peněz, aspoň v mém případě, jsou úplně odlišný čísla, jako, jo. Že by to, v tom byl vliv nějak vaši ženy? No, to taky, jako samozřejmě, ale tak furt se něco... To, ale teďka ty daně prostě, já jsem z toho úplně hotový, to furt platíte a furt někomu něco... A teď ještě fakt, já mám takový strach, že prostě něco jsem někde neudělal, oni mě někde něco nezaplatil, mě z té firmy volali, že před 2 lety nějaká jejich účetní bývala udělala chybu a že se přepočítala, ale že jako, že zaplatila víc, že mě předepsala k zaplacení víc, než jsem měl platit nějakou daň. Jo, že jsem zaplatil, nevím o kolik, já to nebudu říkat, to číslo. Já už se ani nepamatuju. A já jí říkám, prosím vás, ne, že mi napíšem na ten finanční úřad a udělám a oni vám to vrátí. A říkám, hlavně nikam nepsat, nezmiňovat moje jméno prostě, nic, ať si to nechají prostě, to oni si netam udělají prostě čárku nebo křížek, jako on chce vrátit něco, že přeplatil, půjdeme se na to podívat, jako jo. Takže to je prostě to moje trauma, no. A potom to je tady a potom druhý jsou teda psi, no, bohužel, v poslední době. Psi. Psi, to je tady taky v tomto díle posledním. To je vyloženě jako trauma nás už všech na zámku, jako. Protože v této republice je 10 milionů lidí a 20 milionů psů, jako, jo. A všichni chodí prostě na ty výlety s těma psama, jako, jo. Jako když vidíte jednoho psa, je, ten je milý, hladíte ho a tak, jako jo. A když se jich vás sejde 50, jako jo, tak ještě na tom nádvoří vnitřním se oni roštěkají, jako všichni, jo, kde je kavárna, tak jako tam neslyšíte vlastního slova, to je na zbláznění. No a tak když ty knížce píšete v obsech, tak se pak nedivte, že jezdí návštěvníci a vozí psy? Vozí kostičky pro psy? Kdo vám to takhle přivezl a byl zklamán? Nevím. Kde jste to vyčetl? Taky někdo z Hradu, ne? Jo. První dáma. Jo, vy máte pravdu. Dobrý stáhy na Hradě. A to, ne, ale to máte pravdu, ale to už je, jako, to už je strašně. Ona přijela jako faninka. Jako, knihy. Že, faninka knihy, jako, jak my se jako neznali. Jako, bude z někde z dědiny, jako jo, ale že by přijela jako jenom tak. Jo, ta přijela. Říkal Minář, ale... stav se v Miloticích a tam odbývalýho spoluhráče. Ne, tak a když vyšla, a myslím, že jak ten druhý díl, tak ona přijela si podepsat knížky, jo, a ona, to asi na ně taky tak sugestivně působilo, protože jsou, tam vystupují ty dogy, kdo jste to četli, víte, že oni mají ty dogy toho Olina a Laďu. A ona si myslela, že máme taky ty dogy, tak ona přivezla prostě kosti jako fakt jak z dinosaura, to bylo tak. To, já,
A potom já říkám, no ale my, ty, já jsem si myslela, že máte ty dogy, jako, že to je podle toho skutečnosti, no, tak... Ale tak my jsme si je asi nechali, ale nevím, kde jsou teď, jako to už je strašně dávno. Zeptejte se manželky, ona bude vědět. Na co teda budete dělat teďka, až dopíšete, tak... A tak teďka se bude dělat ten nultý díl. Teď ten nultý díl. Jako, já nevím, co budu dělat. Jako, já furt doufám, že toho Castellana, jako jo. Protože já si fakt myslím, že jako, si to nějak neprostříháte, tak... Dostanu padáka, jako, já nevím. Ne, já myslím, že bude dobrý, když budete psát, ale zůstaňte i tím Castellánem, ne? Ano, tak uvidíme, tak já už v podstatě asi nikde jinde nemůžu být, jako oni se mě už začínají všichni ptát, jako a co budeš dělat, až budeš v důchodě, jako a říkám, tak moment, jako já vypadám jak důchodce, jako teď já vypadám jak Pierce Brosnan přece, jako jo, a furt jako o důchodě, jako nějaký. Já říkám, ale ne, tak já tady buď umřu, a když mě starým budou chtít vyhodit, já se chytnu futér. A oni mi budou muset vytrhnout s těma futrama, nebo mě zahradníci prostě autogenem přivaří k mříži. Nebo se přilepím, jak je teďka móda, boom, někde, jako jo. A to myslím, že ještě bude dlouho trvat. Na fresku, boom. A to ještě dlouho vydrží. Já myslím, že tam ještě dlouho budete. A takže můžou lidi přijet, ne, se podívat na... Ne, samozřejmě, to jako to... Vážení mufoni, jste potřebujeme, vítáni. My potřebujeme ty Milotice fedrovat, my potřebujeme tu návštěvnost prostě. Jo, to je prostě, to bojujete o to. Jasně, jako takže kdo chce podepsat knížku, tak v Miloticích. Jo, ale ať dá dopředu vědět, jako jo. Vy jste tam nebyl. Ne, abych tam právě jako... A nějak to určil, jako mě... Na, prostě přijde takový maily, jako já budu... Já budu pátek, sobota, neděle na Moravě, mohl bych se některý den stavit, si podepsat knížku, tak já tam mám prostě čekat, jako tři dny, jako než si tam prostě někdo dojde, podepsat jednu knížku, čímž mě teda ještě naštve. Já říkám, a kde máte ty další čtyři? Jako, víš už, tak si vemte celý set, teď už je, ano, teď je celý set šest. Já říkám, dojďte ale s celým setem, jako. Já potřebuju vidět prostě ten što z těch knížek a ty já podepíšu. A tam vám napíšu i věnování v nejlubší úctě. Když je jenom jedna, tak píšu jenom v úctě. Říká Jean Bonček.